Čau, tady Vyhlek a vítám se dalšího videa z Metro Exodus a jdeme se probíhat močalama dále v našem pěkném atmosférickém příběhu mimo metro. Čím máš více špinavou zbraň, tím sebe zasekávat. Ano, hrál jsem všechny metra, takže děkuju moc za upozornění a pracovní stůl nemám. A do prdele. Na kolik hitů? Prčic, to jsem vystřelil teď moc náboju a ještě se budu sem píchat na lékárnu. Výborně! A takhle se to přesně nemá dělat. Kolik mám vůbec náboju? Dost. Kolik mám lékárníček, to by se měl podívat. A kdyby to šlo... Čekej, proč mi nejde i? Aha, dobré, tak nevej. Já bych nerad... Tady udělal nějaký bordel, ale tady jste něco bránili. Nějaký kempík a já se tam chtěl podívat zrovna, takže... Co měl berec? Chemikálie, no jo. Ty jsou potřebný, bez toho nevyčistím ani jo. A kam máme vůbec jo? My máme namířeno vlastně za tím technikem, já už vím. Já se můžu vzpomenout, co potřebuji do té tašku dostat po té době. Tak jo, by... Tady vypadá, že budeme mít nějakou schovku. Nikoho tu nevidím. Jsou tady dveře zelený, tak vždycky se do nich dá vlíst a vždycky je to takovej nějakoby... Oh, jakoby váš safe spot. Takže... Výborně. Nic, můžeme tady přespat, což zrovna moc nepotřebuju. Nějaký chemikálie, výborně. Nemyslíš, že jsi zbroně? Protože bych nerad, aby se mi zbraně zasekávaly, to doopravdy nemám v oblibě, takže tohle je celkem čistý, tohle máme v pohodě, žádný upgradey na to nemáme. Tak, máme to nějaký upgradey, takže dáme se na to holo, výborně. No, to je asi všechno, víc nemáme. Na pumpovačku máme lepší grip, paráda. Jo. Vytvoříme si lékárnu, kterou nemám, takže si musím vytvořit obě dvě, protože bez toho nemůžeme být. AKčko, to asi vyrábět nebude, máme dost nábojů, ok, tak jo. Spát nepůjdem, proč by se měli, asi budeme pokračovat. Mám radši, když tady je tma. No, hned ta zbraň vypadá jak nová, to je paráda. Tak co tady máme? Nic, slope. A to nepotřebujeme masku, tady není tolik radiace, nebo žádné ty oblasti. A tam je parchant, toho bych se vyvaroval. Tam je něco rozbitýho.
Sakra. Nešlo by se vás vyvarovat na chvilku, prosím? Já nás seru, soráč. A nic se nebejtnu, doufám. Dobrý. Když se mě bojíš, výborně. Tak co tady je? Nic moc tu není. Ježišmarja. Co tady otravuješ? Parchant jeden. Vypadá jak gulva. A tu hlavu si zasloužil. Tak jo. Myši mi nic neudělaj. Očítám, že tady asi nebyl sám, protože většinou, když je tady jeden, tak je tady 20. Váš na hardcore. Buh? Nikdo? Buff? Nikdo? Ještě jednou si opravím senzivitu, protože ta senzivita myši mě strašně deptá nervy. Zaměřovat takhle pomalu. No, to je vončo. Nic není. Já jsem čekal, že tady něco najdu. O, chemikálie, nice. Žádný parchanti tu nejsou, jo. Velmi zajímavé. Nelíbí se mi vůbec ani trošku ty zvuky tady. No počkej, máme jít za tím týpkem, ten je tamhle, takže my jdeme blbě. Teoreticky jako vždycky. A tady by něco dole mohlo být, když je takhle otevřený, ne? Nic? Nic? Já chci nějaký upgrade. A nic, jo? No dobrá. Ok, tady je jenom loďka. Tady těma sutinama nic není? Není. Tak jdeme... A tam má někdo na jeřábu, zatracení bestie. A tady... A... Zabijácký kytky. Pecka, to jsem si vždycky přál. No, dost chemikálí. Aha, rupni. Tak. Jo, to jsem přesně chtěl. Já si pletu... Dobrož. A co je tady? To je zamčený a zámek tam není, takže tam tady prostě nemůžu. Ok, jo. Potvory jedny. Chemikálie tady je. Ok, svítit nebudu. Tady to si můžu otevřít. Pecka. Tady máme pokračování.
Tady si dáme masku, protože tady asi bude hodně tox... Ježiši, těch tady je. A se tady bez masky nepřežiju, koukám. Tady ten týpek to tady asi zabodl, koukám. No, co máš? On náboje, hodí se. Různý houbičky. Žádný zbraně, žádný parchanti. A tak to má být. Tak, pokračujeme dále. A já už nemám tolik nábojů. Pustím ti žebřík. To je pěkně obráněný, jo, Tomáš. Dá se dostat nahoru, jo. Jako můžem to nějaké, jako nějak to můžu zkusit, no. Ježíš, kolik jich tady je. Na to se můžu vysrat, Doši. Na to se já můžu vykašlat. To já se tady dám radši parkour. To víte, já si dám radši parkour, než abych tady volal. Ježišimaria. Vy jste teda ale hnusáci. Nevím, o co se pokoušíš. Tak, čuju, Zoši. A? Tady za mnou asi těžko půjdete. Jo, upgrade na AKáčko. Yes, baby. To je všechno? A to se vyplatilo se mít. Už jenom po tam jde. A jasně, vole. Žvete si tam vzadu dole, jak chcete, vole. Mohlo by tam na druhé straně něco být? Teoreticky, ano. Já se tam podívám. A rozstřílej ty svině. A nebo také ne, takže nic. A řvěte si. Tak já se teda dostal na tu střechu, tak mi pouštíš ten žebřík. Hej. Ježišmarja. No tak je problém. Už bys mohl pouštět ten žebřík. Je tady trošku víc. Co, pustíš mi to? Ty vole, on to hodil. No mě to stojí lékárnu, kámo. Už bys mohl... No, já už bych si rád vylezl nahoru. No, děkuju. Tyjo, dobře to má udělané.
Ну ты суров, братка. Аж приятно посмотреть, честное слово. Эти-то хоть мутанты, я дело знаю. Если деревенских поймают, то тем сразу крачу. А ты их как капусту нашинковал. Ну, здорово. Меня Крестом звать. А ты с того провозу, значит? А местные с вами, небось, разговаривать не стали, а? Сразу палить начали? Но, со мной. Я тут долго уже парюсь. Знаю, чё да как. У них секта тут, а. Верят, а, мол, техника старый мир сгубила. Ну и, значит, а, за техническую грамотность, сам понимаешь, ни разу не привечают. Ну а меня так и вовсе в клетку законопатить хотели, покуда демона ихнего электрического сам убивать не побегу. За сатанизм, вот. А какой я сатанист? Всю жизнь технику подчиняю, да торговлишки еще промышляю. А теперь на восток вот намылился. Нехрен в этой части страны ловить. Наездился. Все города выжжены, а вокруг одни бандиты да нечисти. А там-то за Волгой место немерено. Так получше должно быть. Ну так и вот, пилил себе мирно, полная дрезина добра. Думал, торгану по дороге. Черта с два, еле ноги унес. Но, как вы тут нарисовались, появилась у меня мысля. Самому бы ни почем не справиться. Ну, а раз вам тоже на восток, то в такой-то компании. Я вашу колымагу, между прочим, бинокль видал. Неясно, как она еще не издохла. Кстати, бери бинокль, сейчас все тут покажу. Нет. Вон, видишь мост? Вот эта секция вверху должна опускаться. Аварийный механизм на месте, но вот работает он нет. Это Катя с церкви знать должна. Я-то на мосту не был. Вон там направо ангар здоровенный. Это терминал. У придурков с моста там типа святое место. Все стены размалевали. Царь рыба у них там обитает. Как есть идиоты. Еще правее, где вагонов куча? Это депо бывшее, там сейчас бандюки обосновались. Ну вообще место богатое. Угу. Да и вокруг ничего так, охота и вообще. Я кругом себе лёжки оборудовал в удобных местах. Так что переночевать, отремонтироваться, патронов набить теперь много где можно. Так что ищи, пригодится. Хотя, конечно, можно и просто у костра ночь пересидеть, хоть согреешься. Пойдем, покажу мое логово. Так я... Tady máte ten kostel. A když potom koukáte na delší dobu na něco, tak on se na to zaznamenává pomaličku do mapy a... A potom máte tam jakoby takový jako nějaký trojúhelníky a podobné věci. Takže určitě je dobrý to takhle prozkoumat celý. Jako tenhle barák třeba. A ono vám to tam potom napíše, jestli je to pro vás důležitý místo nebo není. No a... takhle nějak jakoby to funguje, no. Takhle si tam můžete takhle krásně odsud z vrchu to všechno poskenovat. A budete vědět, kde co je, kam máte jít a kde jsou jakoby ty daný úkoly a co v těch úkolech máte dělat. A podobně, no, takže já už... Čekaj, ještě tam je tenhle baráček prej. No, takže tady... Krásně celý můžete si zmapovat. No. Tak jsem to tady snad celý už zmapoval. A mám ji potom za ním, já to vím. No, takže si to tady chci celý zmapovat, aby jsem věděl. A pak se vydáte do mapy.
Tak se vám tady ukážu taky všude otazníky a v těch otazníkách potom už vy běháte, hledáte různá místa, kde co najít, najdete tam i nějaký různý věci, co potřebujete a podobně, takže já jdu za panem mistrem. Prakticky jo, a prakticky to je ten krest, je ten opravář tyhle Aurory. No, ty jo. No výborně, takže tady máme, pod něj si můžeme prej, podle něho můžeme si brát různé věci, takže... Oh yes, Molotovi, ty se budou hodit, 100%. Trošku nabijeme dynamo. Jsem to dlouho nedělal. Už jsem to nedělal vlastně vůbec ani od začátku hry, co jsem dohrál. Vlastně jsem dynamo moc nepoužíval. No a já si tady můžu... Já si tady můžu... vycraftit další z fucking lékárničku, fakt je to se mnou drahý, tyhle. Tak máme novou věc na zbraně. Laser, konečně je laser. Bez něho se dá tapovat krásně. Tak, pěkně vyčistíme. Jako můžu to dát prakticky na jakoukoliv zbraně, to je jedno. Stejně nemáci to nevnímají, jakože to na té zbraně je, takže... Takže to je úplně v pohodě. Já furt mačkám escape, já nevím, já jsem asi mentální. Tak já si myslím, že to tady bude všechno. Ну а ты думал, они солчи ушлые, кирпичи им бросаются, как запузырит, ого-го. Пекня. Же слайдование по лане, рыхла вец, как се некам достат. Пак сама... Он мне праве же říká, že tady jsou ty bandity, že jo? Takže my ten kemp asi rovnou půjdeme vytřískat. Už jsme v tom. Proč bychom to nešli udělat skoro vlastně hned? Protože... A sakra, tady něco je nahoře. Teď si zlomím nohy, Arto. Me, díky, Arťo. Tak, tady vlastně jsme nic nenašli. Takže... Anna zmizela, neví někdo? Anna vrodi antény von v 200 metrach od Aurora smatřet chtěla. Co to tam jí pokazalось? Aha, tak fajn. A vy co, jaký antény? Tak Artem živo tuda. I vůbec chvátit klювami šťoukat. Jestli natovci při plném paradě nemarširují, to neznačí, že... Turisty. Konec связи. Jo. Dobrý, takže máme, a najít si někam šla proběhnout, 200 metrů. Jedem. Bože můj! Ještě něco? Nechně rybo. Já se chci dostat pouze na druhou stranu. Kde je zasranej další krab.
To je jedno. Tak, sam na druhej strane. Pohoda. Bože, to je môj sen, teda. Ne. Tam stejnak nic nebude. Že ne. Ježiši, tam svých je. Co sráděvat. Oni se bojí. Nebojí. Zdechni! Tady něco? No jo, ryba je tady. A tady do toho se dá vlíst. Co tady najdu? Chemikálie. A to všechno. Takže na to bych se rovna i podíval. A vlastně tam je ten vesničan, který mám zachránit. Teda, na kolik je ráno? Neboj se, zachráním tě. A trošku se to posralo. Dochází mi náboje. Já jsem viděl nějaký nahoře. A jasně, ty zmetku. Já nechápu, No. Nazdar, kámo. Я буду рад, что сам пришел, бац. Спасибо тебе, добрый человек. Я с моста шел. Отец Силантий Епитемию наложил в дом царь рыбы пойти. А меня вот эти схватили. Ну? Я вижу, ты из этих еретиков. Но все равно скажу. Тут на острове схрон. Прибор там. Нам нельзя, грех, а тебе пригодится. А я тут оклемаюсь чуток, да назад. Век за тебя, царю нашему, молиться буду. Может, и отмолю грехи твои. Ну, то буду рад, если будешь молить. А дякую за информацию того, že na ostrově je nějaká technologie, to udělalo mi velikánskou radost. Tak, mají tady něco kluci, když už to tady tak krásně bránili? Pro mě nějaký věci.
Já jsem musel vytvořit náboje, protože už mi trošku kapánek dochází, tak s mojím levým aimem samozřejmě, kdyby nedocházelo, tak by to byl zázrak. A jo. Pane, kde máte zbraně? Tady asi už nikdo není. Kompletně jsem to tady všechno postříhal. Tak co jsi měl? Hezky vylepšený to máte, no. Jo. Vylepšené, nějaké vylepšené věcičky tady máme, to se parádně hodí do naší fáze. Nějaká nahrávka, tak co tady máme? О, гитара. Jo, takže jde tady o most, který vyhráli fanatici a banditům se to samozřejmě nelíbí. Takže připravuju nějakou lest a jo, samozřejmě ropa a tyhle věci jsou tu důležitý v akopalopském světě, takže proč ne? No, budeme mít večír. Takže budeme hrát nějakou večerní akcičku. Podíváme se na novinky, co jsme všechno získali. Krom toho, že si musím vytvořit dvě lékárny, jelikož bez lékáren to hrát nejde. Takže novej grip, paráda, stabilita kráva. A standardní tlum, ne, já si nechám radši tlumič. To můžu jebati. A viděl jsem tam novej skoup, ale to asi... To asi byla blbost, jo, to byla blbost, tak. Tak, my potřebujeme náboje získat spíše, tady je chemikálie, potřebujeme opravit zbraně, vyčistit a podobně, takže to by se mohli podívat. No, a ještě se jdu podívat teda na mapu. Tak, a na mapě máme krásně vidět všechny otazníčky. Takže, tam kde si, že teďko nepůjdem, to je příběhová část, aby si proběh všechny ty otazníky a pak bych šel na příběhovou část. A to vidím tak, že bych asi to vzal tam na ten ostrov ještě dneska. Z ostrova bych to vzal tamhle. A vezmu to ještě na ostrov. Ne, nerozbiju si tlamu. Protože... Protože fakt doopravdy to opravovat nebudu. Tak. Na tenhle jsem ostrov, kde je, jsou ty týpci, se potřebuji dostat. A je to carská ryba, výborně. A letě na druhé straně a Artem neumí plavat. No tak to nevím. Tak se asi vydáme, loď vidím až tamhle. Tak jdeme za lodí. Tady asi nic nebude, co? Hmm.
se vrátíme k naší loďce, no. Ježíš, oni ty parchanti jsou zase zpátky, na to nemám náboje. Počkej, loďka je tady. A parchanti jsou taky tady. To se mi vůbec nelíbí. A ta dcerská ryba mě asi nepustí jen tak. A nebo ty kraby, já potřebuji se roz... Kolik máme nábojů? 12, 2 a 9. Špatný. Bude lepší, když to proběhnem. Sebe, že mě ta ryba jen tak nepustí tam do plou. Aha. Už na mě něco plive, výborně. Ale no. Zůstaň tam, kde seš. Ale pluj. Že se zasekli o něco. Pecka. Doufám, že nabijete. Já mám na to čas. Musím se dostat tamhle. Máš dva ostrůvky. Tady je ten ostrov a tady je ten ostrov. A je přece něco musí být. Tak se jen podívat, co tady máme. Kromě nějakej bestii, jo, prosím vás, protože já opravdu mám docela dost málo nábojů. A samozřejmě zase krvácím, protože mě chytli tam ty parchanti na moři. Na řece. A nic není, jo? Jo, jeden z obřích krabů to je. Čekaj. To nic nebude. To asi dopluju rovnou. A je, rybička pryč. Huuu.
už jsem to viděl bledě. Cerská ryba. Už tady pro následuje jaký rubu. O, vesničan, tak čus. Лампы бесовской не светит, ствол спрятал. Гляди, хоть и еретик, а все ж с человеческим обхождением. Понимание какое-то есть. Может, и не совсем пропащая душа. Да где там? Она у них, у еретиков, есть вообще душа-то? А ты глянь, какая бронь у него. Сразу видно нечестивая. Воинам-подвижникам бы этакую. Ну, только чтобы ее отец Силантий осветил сначала, понятно. Так мы бы бандитам этим пришлым ни за что бы не уступили. Ни депо, ни вышку, ничего. Все наше было бы, в капусту бы их покрошили. Соблазн это. Соблазн техникой, могуществом ее. Все от сатаны. Ты верно говоришь. А все ж таки... Dobrý, no. Ano, kecíř a má nějaký rozum. To víš? To si myslíte jenom vy? Prý slava rybě. Mhm. Tak, co jsme tu objevili? Nějaký stroj. A jsme na nule. Prázdný. Tady je další nějaký kanistr, tak zkusíme tento kanistr se prázdný. To je hned lepší. Vždycky to tam na Bombay. Poslední asi nafta tohle styl světa, ale tady. Krása. Mhm. Tady to asi nebude fungovat, co? To je zamčený. Ale už by mohla fungovat tato páčka. Aha. Je tady něco? Právě ne. Tak jdeme dovnitř. Jo, součástky a zabavená technika jest. Jsou mi jak doma. Mhm. Zabarikádovaný, zamčený, tak to zkusíme vzít vrchem. Tak co, je tady něco? O, chemikálie, chemikálie. Super. Tak jdem dolů. A se asi bude na tady, budu muset napojit nějakou elektřinu. Takže asi moje dynamko počítám. No, hned je to napumpovaný a hned to poběží. To je krása, co? Technologie vždycky byla dobrá. Nevím, co tady myší blbosti. Z technologie by nebyl dnešní svět. Aha. Jo, představ si, že to zamčený, protože tady to je elektronický zámek.
Tak, co asi bude vevnitř? No ty kráso, Frankenstein monstrum. Někdo se snažil obživit, tak to zkusíme. A já to radši vezmu, nebo se to ještě spálí. Nepovedlo se mu to, ale pěkný no, snažil se ho. Jo. Tak se podíváme, jaký lore tady ještě na mě čeká. Co, žádnej? Žádný keci nebudete mít proti mě? Celská ryba a sežede oba. No lidi, tohle by bylo všechno pro dnešní díl. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že to like, odběr a sdílení. A uvidíme se u dalších dnešního dalšího dílu. Už by měl vycházet každý den dva. A jo, zatím. Čauko.